Pan Odvárka je tady, je. Tak se podíváme na naše zprávičky, co máme dneska. Prosím vás, tohle je výborný nápis. Ještě jednou nějaký magor vycvakne zámek, nechám na účet domu vyměnit bezpečnostní zámek s koulí a budete tu jako ve vězení. To je cedule z baráku, napsal Václav Lasatý. Tak. Yoga na večer, to se mi zdá docela dobrý. Ona takhle nožkama si drží láhev a vytahuje to tím, nebo zase... A vypadá to skutečně jako nějaká jogínská figura. Tak dál. Tohle je dobrý. Na zvoncích, tady je jmenovka, tady někdo je, napsáno. A tady je napsáno, a tady možná taky. Docela dobrý. Tohle je hezký taky na obchodě. Cedulka, jsem unavený, zavřeno, omlouvám se. Ale je to zdvořilý aspoň. No. A tohle to znáte, to souvisí trošku s těma novinama. Dobrý večer, je 19 hodin a je tu dnešní souhrn, co chceme, abyste si mysleli. Tak, to by bylo všechno.